Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u bleskových zpráv. Dnes máme 7.10.2020 a v první části bleskových zpráv si dáme svodku od Boženky Whitingerové, která je z 6.10.2020 z nočních hodin. Poté přejdeme na politický kolotoč doktora Ivana Davida. A máme tady první zprávu. Fauly a podvody. Nebezňa obvinil Západ ze zneužívání Organizace pro zákaz chemických zbraní pro tlak na Rusko v případě Navalného. Američtí vědci vyvarovali, že kapénkový přenos COVID-19 se může odehrát i na větší vzdálenosti. Majdan v Kyrgyzii. Demonstranti vtrhli do v uvozovkách Bílého domu, kde sídlí parlament a administrativa kyrgyzského prezidenta. Země Evropské unie odvolávají velvyslance z Běloruska. Zdůrazňují, že prioritou je podpora běloruského lidu a jeho touha po demokracii. S letnými slovy tedy potvrzují, že se nadále hodlají vměšovat do vnitřních záležitostí Běloruska. Zastaví se Turecko před branami Vídně, Erdogan se chystá přeformátovat islámský svět a konkurenci k tomu nepotřebuje, čímž myslí Rusko. V důsledku pandemie koronaviru mohou spadnout do bídy desítky milionů lidí, varuje Světová banka, hrozí to i rozvinutým zemím. USA povstali Arméni kvůli Karabachu. Celoarménský protest začal v sobotu večer. Válka v Karabachu. Mrtvoly zabitých ozbrojenců proudí hromadně do Sýrie. Vyplývá to z nejnovější reportáže ze Syrské arabské republiky. Donbas v ohni, byly zlikvidovány opěrné body batalionu ukrajinské armády. Vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Britský šokující fake. Nová laciná senzace o Wagnerově soukromé armádě. Nejspíš se objevila nějaká nová hra. Přijímat všechny do této soukromé armády a posílat je do Venezuely, do Sýrie či Běloruska. DAF v Biškeku osvobodil Atambajeva. Bílý dům hoří. Noc na úterý byla v Kyrgyzii nabita událostmi. Donald Trump se vrátil z vojenské nemocnice do Bílého domu a natočil video s výzvou obyvatelstvu, aby se nebálo koronaviru. Máme nejlepší vybavení, nejlepší léky a všechno bylo vyvinuto nedávno. Nenechte koronavirus ovládat vaše životy. Zelenský zradil všechny, říká poslanec nejvyšší rady Renat Kuzmin v ukrajinské televizi. Volby a působení Zelenského srovnal se svatbou a manželskou nevěrou. V Biškeku byla obsazena další vládní budova. V noci byla předtím obsazena budova parlamentu a prezidentské administrativy. Prezident Kyrgyzije Sooronbay Jeenbekov po noci plné protestů natočil videovýzvu k obyvatelstvu. Kyrgyzská opozice oznámila, co hodlá udělat s prezidentem. Za celou opozici hovoří šéf Národně vlastenecké strany Chon Kazat, tedy Velký pochod.
Kyjevě zadrželi muže, který upálil svého 6letého syna. Po hádce s manželkou zapálil dům, v kterém byl jejich společný 6letý syn. Předvečer voleb v USA se najednou objevují konflikty po celém obvodu Ruska. Jsou si nepokoje v Minsku a Biškeku podobné? Karabach, syn Charlese Aznavoura se obrátil na Macrona. Nicolas Aznavour napsal Macronovi otevřený dopis. Vyjádřil, že Arménii v boji proti Azerbajdžánu a Turecku pomůže. FSB zadržela vojáka podezřelého z vlastizrady, informuje o tom Centrum pro styk s veřejností. Erdogan je iniciátorem války v Karabachu, říká Bašar Asad. V Náhorním Karabachu bylo zabito už 93 žoldáků ze Sýrie. Ukrajina podepíše v uvozovkách strategickou smlouvu s Velkou Británií. V 21. století už si primitivní domorodce nekupují za korálky. Kolonizace probíhá jinými metodami. Karabach a Donbas, dá se to srovnávat? Jen omezeně. Separatismus v Donbasu nemá tak hluboké historické kořeny. Ukrajina podporuje Azerbajdžán hlavně proto, aby naštvala Rusko. A není od věci si připomenout, že ukrajinský ministr vnitra Arzen Avakov je etnický Armén, narozený v azerbajdžánském Baku. Majdan v Biškeku dosáhl svého. Ústřední volební komise neuznala nedávné volby za právoplatné. Turecký ministr zahraničí Nevlut Gasavoglu přijel do Baku. V tisku se už objevily fotografie ze setkání na nejvyšší úrovni. V Moskvě padl rekord v denním přírůstku počtu nakažených koronavirem. Moskevské školy budou převedeny do režimu distanční výuky. Bouře v hnízdě banderovců, vítr strhával v Ivano-Frankovsku střechy domů a kácel i sloupy elektrického vedení. Moskva začíná zavádět omezení kvůli pandemii COVID-19. Podle prohlášení Sergeje Sobjanina, starosty Moskvy, se situace s koronavirem každým dnem komplikuje a dramatizuje. Z Kyjeva do Azerbajdžánu letí vojenské dopravní letadlo AN-22. Naopak v Jerevanu včera přistál IL-96, jedno z letadel letky Rusie. Kult smrti, jak se v Charkově loučili s obětmi havárie AN-26, obrázky jako vystřižené z kronik nezapomenutelné Třetí říše. Navalny se vyjádřil ke svému návratu do Ruska, nedokázal ale odpovědět na otázku, jak dlouho bude ještě potřeba zůstat v Německu. Vladimír Zelenský prohlásil, že státní daču v areálu rezidence Konča Zaspa, kam se přestěhoval v červenci, vnímá jako hotel, má v úmyslu si postavit nebo najmout své vlastní rodinné v uvozovkách hnízdečko. Putin, jsme připraveni na jakýkoliv vývoj událostí ohledně koronaviru. Toto prohlášení učinil při setkání s vedením jednotlivých frakcí státní dumy. Azerbajdžánští vojáci dostali rozkaz připravovat ničivé údery, informuje o tom tisková služba azerbajdžánského ministerstva války. Šéf služby vnější rozvědky Ruské federace vystoupil s prohlášením ohledně Náhorního Karabachu. Jedná se tu o stovky, ne-li tisíce radikálů, kteří hodlají vydělat na nové karabašské válce. Sérií výbuchu byla zlikvidována pozice ukrajinské armády s technikou a zbraněmi. Vyplývá to z komplexní zprávy o vojenské situaci v Doněcké republice za uplynulých 24 hodin.
Chorvatsko navrhlo Ukrajině svůj vlastní scénář ohledně Donbasu. Připomněli, že takto dosáhli uklidnění situace například ve Slavonii, obydlené především Srby. Azerbajdžán zahájil rozsáhlý útok na Horní Karabach, slibuje velmi brzkou odpověď. Azerbajdžán znovu útočí na civilní infrastrukturu Karabachu. Ruská armáda chystá masivní úder proti výcvikovým táborům teroristů mířících do Karabachu. Armáda Náhorního Karabachu zlikvidovala rezervní síly Azerbajdžánu v Týlu, oznámil to tiskový tajemník prezidenta Náhorního Karabachu. Ukrajinský politik Viktor Medvečuk přijel za Putinem a požádal ho, aby zrušil sankce. Na Ukrajině bylo v důsledku těchto sankcí uzavřeno několik desítek tisíc podniků. Putin prohlásil, že to nebylo Rusko, kdo zahájil tuto v uvozovkách výměnu sankcí. Organizace pro zákaz chemických zbraní zveřejnila údaje z rozboru Navalného vzorku. Dmitrij Peskov prohlásil, že zprávu organizace ještě neviděl, ale už informace, že objevená v uvozovkách otravná látka nepatří mezi zakázané, svědčí o charakteru této protiruské kampaně. Putin byl požádán Viktorem Medvečukem, aby zabezpečil Ukrajince vakcínu proti koronaviru. Kyrgyzští demonstranti obsadili podniky těžící zlato. Předtím už stihli zaútočit na Bílý dům v uvozovkách a osvobodit z vězení bývalého prezidenta Almazbeka Atambayeva. Britský ministr zahraničí učinil neočekávané prohlášení ohledně uvozovkách otravy Navalného. Velká Británie bedlivě sleduje závěry Organizace pro zákaz chemických zbraní. Tohle není možné strpět. Putin vysvětlil zákaz exportu kulatiny z Ruska. Země nemůže být zdrojem levných surovin pro Západ a už vůbec by si nemělo nechat Rusko nechat zdevastovat svou přírodu. Žirinovský navrhl, aby se v polovině volebního období zavedla rotace poslanců státní dumy na základě dosavadních výsledků práce. Přimělo by je to pracovat. Azerbajdžánský politolog Farid Guseynov si nemyslí, že by nadšení z Turecka Azerbajdžánu nějak dlouho vydrželo. Pašinian oznámil připravenost Arménie k ústupkům v karabašském konfliktu, pokud budou ústupky i na druhé straně. Ukrajina je připravena se připojit k protiruským sankcím kvůli Navalnému, řekl Zelenský na závěrečné tiskové konferenci po skončení summitu Ukrajina-Evropská unie. Tichanovskaja darovala Merkelové deštník a požádala ji o peníze. Ruské letectvo zlikvidovalo vrahy ruského generála přímo pod nosem americké armády. Buď to budeme silní a nezávislí, anebo vůbec nebudeme. Putin vyprávěl o fantastické a neočekávané epizodě z 90. let. Připomněl, jak mezinárodní finanční ústavy podmiňovaly svůj souhlas s prodloužením termínu splatnosti úroků dřívějších půjček změnou vnitropolitického kurzu země, což by v souvislosti s naším bojem s bandami teroristů na Kavkaze vedlo k ohrožení teritoriální celistvosti Ruska. Bývalý ukrajinský poslanec Aleksandr Onyščenko vysvětlil, proč se nedaří dostat Porošenka za mříže. Navzdory jasným důkazům o jeho vlastizradě, všechny pokusy jsou marné, protože existuje nepsaná dohoda mezi Porošenkem a současným prezidentem Vladimírem Zelenským.
Ruské ministerstvo zahraničí odpovědělo na prohlášení Organizace pro zákaz chemických zbraní fantastický konspirologický příběh kolem údajné otravy opozičníka Navalného získal další pokračování. Azerbajdžán oznámil, že došlo k pokusu o raketový útok na ropovod. Ozbrojené síly Arménie se pokusily ostřelovat ropovod Baku-Tbilisi-Čejchan. Stálý zástupce Ruska při Organizaci pro zákaz chemických zbraní odpověděl na drzé výzvy Západu. Rusko stále ještě čeká od Německa odpověď na svou oficiální žádost o právní pomoc a nikoli jen nějakou formální reakci na incident s Navalným. Evropská unie není žádný bankomat pro Ukrajinu. Šéf evropské diplomacie zopakoval svou skandální frázi. Josep Borrell zopakoval, že pomoc jednocené Evropy není bezpodmínečná a závisí na úspěchu reforem na Ukrajině. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze Svodky, zdroje Ruskaja Vesna. V další části Bleskových zpráv se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida, kterému vyšel na Nové republice článek dne 6.10.2020 s názvem Náhorní Karabach krvácí, ale zasazuje i tvrdé rány azerským agresorům. Zatímco v Evropském parlamentu probíhá hloupá debata, níž poslanci požadují odebrání dotací Polsku a Maďarsku za údajné porušování právního státu ve válce o Náhorní Karabach, smrtka kosí civilisty ve velkém, protože mě nudí lži kolegů pronášené směrem k Polsku a Maďarsku. V mezičase jsem připravil informační svodku z války o Karabach. Zájemci ji mohou brát jako vzpomínku na zesnulou Terezu Spencerovou. Nazval bych to večerní digestiv. S výjimkou jižního úseku fronty Azerbajdžánci ve válce o Náhorní Karabach přešli na teroristickou formu války zaměřenou proti civilistům. Po několika denních neúspěšných pokusech prorazit obranu karabašské armády Arkach Azerbajdžánci rozdělili ubývající munici na dvě skupiny. Jednotky na severu a na východě výrazně omezily ostřelování pozic obránců na hranicích. Místo toho raketami a leteckými útoky bombardují karabašské hlavní město Stepanakert, město Šuša a vesnice v pohraničí. Turecké letectvo útočí na civilní infrastrukturu, jako jsou mosty, rozvody elektřiny a vody. Druhá část zbývající munice byla soustředěna na jižním úseku fronty. Podle karabašské agentury Novosti Arkachu Azerbajdžánci koncentrovali dostupný vojenský materiál, ale i džihadistické posily, které dodalo Turecko k útoku směrem na Jabrail. Po celodenních bojích se obránci z Arkachu včera večer museli stáhnout o jednu linii kopců. Během noci jim však na pomoc přicházely posily z Arménie. Dnes odpoledne po těžkých bojích spojené síly Arménů z Náhorního Karabachu a dobrovolnických praporů z Arménie vytlačili Azerbajdžánce a džihadisty zpět k hranici. Arménský prezident Nikol Pašinian včera ráno vyhlásil částečnou mobilizaci několika mladších ročníků. Rekruti se podle informací arménské agentury ANI dostavili hned v prvním dni v počtu přes 90% povolaných. Arménská armáda k jejich sformování a vyzbrojení používá státní infrastrukturu a poskytuje jim i armádní výzbroj. Do Náhorního Karabachu jsou však odesíláni pouze ti, kteří se na misi přihlásí jako dobrovolníci. Arménie před několika dny oficiálně diplomaticky uznala Náhorní Karabach jako samostatný stát. Tento status mu byl přiřčen na základě arménsko-azerbajdžánské mírové smlouvy z roku 1994, kterou vyjednal Rusko. Azerbajdžán útokem na Náhorní Karabach smlouvu porušil. Na pomoc Arméncům do Karabachu podle řeckého webu Greek City Times vyrazili i dobrovolníci z Řecka. V Arménii formují podle webu proto téma společně s ponskými Řeky žijícími v Arménii samostatné řecké bojové jednotky.
Část těchto předských praporů již pracuje na frontě. V Arménii se počátkem minulého století usídlila část Řeků z jižního pobřeží Černého moře z oblasti nazvané Pontos. Šlo o Řeky, kterým se podařilo přežít vraždění, které prováděli vojáci Osmanské říše a později Turecké republiky. Je tedy třeba si uvědomit, že dosavadní tíži obranných bojů nesli zatím výhradně Arméni z Karabachu. Vzhledem k tomu, že čelí početně několikanásobné přesile, si vedou obdivuhodně dobře. Včera odpoledne vojáci Arkachu provedli několik odvetných raketových úderů na základny hluboko v týlu nepřítele. Podobně jako v případě předvčerejšího úspěšného útoku, který zlikvidoval leteckou základnu v Ganji, se jim podařilo mistrně trefit velké vojenské základny ve městech Aryabedě a v Bartu. Odnesla to zejména letecká technika, jejíž útoky v noci na včerejšek likvidovaly kazetovou municí celé bloky domů Stěpana Kertu. Opět to zřejmě odnesly i muniční sklady, protože velké části obou měst byly tlakovými vlnami z výbuchů značně poničeny. Podle azerbajdžánských zdrojů z měst směrem na hlavní město Baku prchají desítky tisíc civilistů. Do řešení situace se vložilo i Rusko. V noci na včerejšek do arménského hlavního města Jerevan přiletěl ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov. Ve formaci s jeho vládním letadlem přiletěl i obří nákladní letoun IL-86, plně naložený humanitární pomocí. Naléhavě ji potřebují civilisté evakuovaní ze zničených karabašských měst. Dobrou zprávou je informace zveřejněná agenturou ANI, podle níž Arménci žijící v diaspoře zaslali ze svých sbírek ke dnešnímu dni večeru 66,7 milionů dolarů na pomoc Náhornímu Karabachu. Jejich solidarita je úžasná. Rusko pomáhá i technikou. Do evakuace zraněných civilistů z Karabachu do Arménie se zapojili nejen vrtulníky arménské, ale i ruské armády. Na základě oficiální arménské žádosti o pomoc včera ruský prezident Vladimír Putin osobním telefonátem pozval k jednání do Moskvy arménského prezidenta Nikola Pašiniana a azerbajdžánského prezidenta Ilhama Alijeva. Držme Arméncům z Karabachu palce, aby se mu podařilo přimět je k zastavení bojů. Tolik celý článek od doktora Ivana Davida a zároveň i poslední informace z bleskových zpráv ze studia Kladno. Odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.